teď nemůže. Ukaž zuby. Ukaž zuby. Nechce. Tam jsi na vodu, tam je voda. Jdeš dolů. Ještě Pavla na to bylo. Ne, ne, zíře. To je stále. Vodu dostaneš až tam vyše. Jo, měl jsi nachlastat. Ne, ti dám pomoct. Verna značka, jako tam se valí kameny. Už ho máš? Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Máme lišky. Dobrá, ale ona se mi... Normální jako... lišky z Mik. Jdeme teď! Jdeme! Na kopec! Pojď! Jdeme teď. Tady ty své stopy před dvěma rokama. Jsem zasrýval. Na pes. Normálně doma jsou tak prdil v autě, si myslím. Ale vysloupí. Vy se dva razí, dělají no. Zastavku, no. Neby se repe pes. No, to je auta.
tu jsou lapy. Máš. Jo. Opravuji, od teďka půjdeme. Odkudte přišli, tak tam na onda. Ne, my jsme tady mít. Vem to tam dolů na lavičku. Běžte, běžte. Čup, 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 čup. Jenom vadí pes, jo? Mucha. Škoda, že ten bazén vypuštěný. Tak asi ne. Máte, zdecháváte ten auto? Ne. A řekněte, jste unavení? Jo. Já jsem unavení, nejdu.